Mavar a jeho návrat z väzenia. Pirátové vyjadrenia k odchodu z oktagonu. Nový rapový beef, ktorý môže skončiť v klietke. Toto všetko bude v dnešnom videu, takže sleduj až do konca. Tadeáš Rúžička, známy ako Mavar, je oficiálne na slobode. Túto novinku oznámil spoločne s reperom 13 Money a podľa prvých záberov pôsobí vyrovnane a sústredene. Vyzerá to tak, že chce otočiť list a začať nanovo, tentokrát s čistou hlavou. Já jsem vyšel jak nahej ven. Všechno malých velikostí. Ale zase zdůraznit, že vyšel sice i tak, ale za druhý vyšel i s čistým štítem. A s čistou hlavou. Tak, jestli předtím něco páchal, tak nikdo nejsme bez viny, takže šel, odpíkal si svůj trest, je venku, čistý štít, čistý list a teď nemůžete osoudit za věci, co se děli dřív, prostě teď začal od nuly a teď se koukat, jak si bude vést teď, to je teď podle mě nejdůležitější. Myslím si, že temnota se chopila tady spousta lidí, nejenom mě. Určitě, určitě. Hlavně tyhle roky, tahle generace, všechno už je v temnotě, víš co. Přesně tak. Lidem chybí víra. Přesně a mě tak. víra a mý blízký a moje rodina pomohla zpátky nahoru, zpátky na vlastní nohy a teď jenom čekám, co bude. Čau, brácho. Já tě vítám. Já vás zdravím, těším se na 34., kde se budu moct ukázat tady spolu se svým bráchou, který ho znám celý svůj život, hodně pro mě znamená, hodně mi v životě pomohl a teď se konečně můžu ukázat i já, potom co mě pustili zpátky s čistou hlavou, v plný palbě, vidíme se. Samuel Pirát Krištofič sa vyjadril k slovám od Ondreja Novotného ohľadom jeho konca v organizácii Oktagon. Podľa jeho slov sa jednoducho nedohodli na ďalších podmienkach spolupráce. Viac detailov by mal objasniť už dnes počas svojho livestreamu. Chceli by ste reakciu na vyjadrenie Ondríka, že už nie som zápasník Oktagonu. Tak moje vyjadrenie je, že to netreba brať nejak tragicky, ani to nejak nafúkovať. Bol som v Ostrave, riešili sme znovu zmluvu, niečo sme si povedali, alebo všetko sme si povedali, čo sme chceli. Na základe toho som sa rozhodol nepredĺžiť zmluvu. Idem sa rozboxovať teraz do Fight Night Challenge a uvidíme, čo potom bude a nebude. Dáme si vyjadrenie, dáme si stream na YouTube, takže pripravte si otázky. Z stredu by som dal streaming, si myslím, to bude taký ideálny čas. A pokecáme, poodpovedám vám a niekoho určite poohovárame, pozvem si aj nejakého hostia. To je asi správne, ak si to ohodnotil, že proste jeden dáva život druhému a druhý dáva život prvému. Len aby som ešte k tomu nadviazal, tak samozrejme, že ja som aj vďačný, pretože Oktagon mi dal veľkú príležitosť zúčastniť sa Oktagon výzvy 2. A aj v tom víťazstve v Oktagon výzve 2 sa to tak zlomilo, že širokospektrálne ma začalo vnímať to obeclenstvo po Česku a Slovensku a aj si povedám, tak, keď to tak zhrniem, tak si myslím, že už to neboli len fanúšikovia proste bojových športov, ale že to začalo presahovať aj nejakých normálnych ľudí. Tým, že fanúšikovia bojových športov, nechcem povedať, že boli nenormálni, samozrejme. Ale mladý, temperamentný, uštipačný, provokatívny pirátik bol žiadaným tovarom vtedy a každá organizácia by ho chcela, takže tiež tá šanca nebola, že zadarmo a na druhú stranu v Oktagon výzve sme boli 8. Pamätáte si všetkých 8 mien, ktoré tam účinkovali? Pretože ja napríklad som si minule spomínal a nevedel som si spomenúť na 8. českého bojovníka, ktorý tam bol vlastne s nami. Takže podľa mňa aj veľká väčšina z vás mi povie, že ani nevie, že sa nejaká Oktagon výzva natáčala. Aj tí, čo ste sledovali, možno, že sami si nebudete pamätať všetkých 8 mien, ktoré tam boli. Takže samozrejme to zase bola moja robota a vizitka, že to zviditeľnenie a ukotvenie sa v pamätiach ľudí, či už dobrom alebo zlom, som vedel. A mal som to nejak v sebe. Na českej rapovej scéne to vrie.
Coker sa ostro pustil do repera Senseia a vznikol nový beef. Coker ho vyzýva nielen na repový súboj, ale aj na zápas v klietke. Pravdepodobne by to mohlo prebehnúť v organizácii Clash. Yo, what's up? Hele Vojto. Dávat lidem track v operníku a myslet si, že to je normální. V 17 letech to byla sranda, v 31 letech je to totální kokotina. Jsi už dospělej člověk a to, co poslední dobou máš za svým jménem, jsou jenom bullshit. Jestli chceš, aby moje jméno bylo vedle tvýho, chtěl si se mnou zápas, místo toho, aby se zrval s perníkem, se můžeš porvat se mnou. Jsi už dospělej, měl by se postavit zase na nohy, tak se pojď porvat. OK? Třeba zase najdeš něco v sobě, tu sílu, a ne tady tyhle kokotiny. Za mě dává větší smysl, že ukážeme lidem, jak skills v rapu, dáme si freestyle battle, bude to na Clash stránce, nakopne to kariéru, pak ukážeme, jaký skills se naučíš prostě do klece, už máš po jednom zápase, schůzku s lesem si už taky měl, dostal z nějaký podmínky, který jsi nedodržel, do toho si vole vyhodil rameno, neléčil z toho ze zápasu, sešlo už, pojďme to udělat takto, ukážeme jak z rapový skills, tak v zápase. Je to sport, prohrát může každej. Takže a vyděláš určitě na tom víc peněz, než vole rapovat vole more o pervitinu, čo ti jebe úplně. Takže pojď, ty se dokupy, jdem si rozbít držku a pak můžem dát spolu track, OK? Jo, a to vlastně ještě nemluvím o tom, že jsi mě takhle připomněl a vlastně je to mega drzost od tebe, lebo si podělal našeho kamaráda, když seděl o peníze. To je jedna z největších mrtkovin, co kdo může udělat. Seknout týpka, který ti věří v prachy, když je potřebuje, když je v lágru more. Další věc je, že víš, s kým jsem chodil a v ten moment, co s ní chodím, mi lajkuješ fotky. Jsem rád, že ses mi takhle připomněl vlastně a že dejcháš. A za to bych tě klidně rád zbyl. Potrestal tě tady za to. Takže tak, jsi mrtka vlastně, brácho. Ale potom si můžeme všechno podat ruce a být v pohodě. Jestli se naučíš chovat. V celej situácii sa vyjadril aj Sensei cez svoj Instagram. Zápas proti Cokerovi chce a dokonca predikuje svoju výhru, no má to podmienku. Najskôr si musí dať dokopy zranené rameno. Tak abych reagoval tady na Cokera, nabídl jsem vlastně mu jako spolupráci na věci, která vesměs ani nebyl, jako, ve který on ani nefiguroval, OK. Drzost, že jsem okradl vašeho nějakého nejlepšího kamaráda, OK, dobře, tak to je tvůj pohled názoru, ale doufám, že jsi ti přiznal, že všechny okolo sebe prásknul, krom 18 let nebo 13 až 18 měl dostat, tak si odseděl 6 za to, že asi za co, protože to byl confident, jeho holka, s kterou byl 9 let, tak na ní schodil věci a musel si odsedět rok na vazbě, jo. Ten člověk absolutně nemá žádný morální hodnoty a vy se ho zastáváte, jste hloupí a jestli tohle je důvod, tak seš toj. A ještě jednu věc bych ti chtěl říct, do zápasu jsem nemohl nastoupit z jediného důvodu, protože mám rameno, víš to sám, řekl jsem ti to vlastně ještě v době, kdy jsem byl v nemocnici, sám víš, jaký to je, když ti vypadává rameno a jako, jak ty můžeš vědět, že se neléčím nebo že s tím nic nedělám. OK, nebudu ti brát tvůj názor, ale tam jako v té navíce nešlo vůbec o žádný jako jiný úmysl, než
udělat dobrý track, nabít jsem ti to, i když tam vlastně nemáš co dělat, protože tam má být jenom Ernesto a Mariano. A přísahám ti, že až si spravím rameno, tak s tebou do toho zápasu moc rád půjdu a vyhraju, protože za tohle si to zasloužíš. Nezabudni zanechať odber, pretože tieto príbehy sa ešte len rozbiehajú a nájdeš tu ďalšie updates. Napíš do komentára, čo hovoríš na Mavarov návrat a kde by sa mohol najbližšie objaviť. Nezabudni dať like, odber a zapnúť notifikácie, aby ti neušiel ďalší update.